Blíží také vedoucí závodník a vítěz závodu karetů s číslem 605 z Resurčet cyklotýmu Tábor. Je to Matyáš Fiala a tady druhý hrdina dnešního dne s 601 Filip Jech, který bere druhou příčku v dresu Adastry a třetí místo pro startovní číslo 608. Pavel Jindřich, to je stadion Louny. Takže my gratulujeme všem třem finalistům, dámy a pánové. A sami jste viděli, že to byl neskutečný souboj. Filip Jech celé tři kola vedl tu trojičku, vedl na špici, ale potom Matyáš Fiala prostě to... Vítěze kategorie juniorů. Když se podíváte na čas závodu, tak vidíte 1 hodina 5 minut a 1 sekunda, to je čas mexického reprezentanta v cíli, který teďka právoplatně může jít slavit, protože dámy a pánové, on od začátku až do konce závodu vedl na té první pozici. Uvidíme, s jakým odstupem tam nechal slovenského reprezentanta Jakuba Jenčuse. Při průjezdu tím druhým sprintovým časem byl odstup 1 minuta a 24 sekund, dámy a pánové. Takže já si myslím, že Prieto Gutierrez tuto chvíli teďka bude čekat více jak minutu, než si bude moct dát high five prostě se svým kámošem ze Slovenska. Jestli teda tomu tak bude a opravdu Jakub Jenčus si udrží tu stříbrnou druhou pozici, ale Jakub Jenčus taky minutový náskak nad Lukasem Helizanem z Polska, takže si myslím, že pokud nedošlo k nějakému defektu na kole, tak by si Jakub tu druhou pozici mohl udržet. Ona ta závěrečná pasáž, ten závěrečný zhruba kilometr tratě je hodně uklouzaný. Je to tam hodně po trávě, hodně po blátě, hodně to tam klouzalo, takže jsem zvědavý, jak se s tím závodníci ještě poperou. Jakub Jenčuš ze Slovenska, slovenský juniorský mistr, ten byl tím, který do závěrečné pasáže vjel na první pozici. Tady ještě vidíme za svými zády jednoho ze závodníků s 228 s technickými problémy. Vypadá to na dres stáje Jaroslav Kulhavý Cycling Team Dominik Horák. Je to tam.
Slovák Dominik Horák, tam má problém se svým strojem. A máme tady stříbrnou příčku, dámy a pánové, Buddy hopuje přes sklády a pro druhé místo se přijíždí pro svůj největší úspěch ve slovenském v českém poháru letošní sezóny Jakub Jenčuš. Slovenský národní tým získává tedy druhou příčku se ztrátou 1 minuty a 45 vteřin. Jakub Jenčuš se ještě ohlídl přes rameno, jestli náhodou Lukáš Helizan ho nějakým způsobem neatakuje na té stříbrné pozici, nebo možná se i... Pozice nejdou, ale teď už to rozjíždí a bude to hodně těsné. Lukáš Helizan z Polska nakonec za třetí pozici a vypadá to, že Honza Sáska se probojoval na čtvrtou pozici. Je to tak, Honza Sáska nakonec čtvrtý a Smola z dnešního dne, který jel dlouho na čele, nakonec až na páté příčce. Jana Čečinkarová, které zase Asilá, Lucie Kintová, které zase Kvalíšková a tak dále, ale jí za horizont a zále otočil zatáčku a v tuto chvíli máme na startu připravenou kategorii Hrvěrek. Kategorii se připraví 1 minuta do startu. Máme Matildu Čečinskou, polskou reprezentantku, no a bronzová závodnice Radce Paulukové, to je ten čas, který, nebo spíš to pozadí, které mají dámy, které projíždí tady za naším komentátorským stanem. Možná pro některé z vás je trošku nepřehledné, no, nejsou nepřehledné ty závodnice, já už jsem říkal, závodnice, nevím, čísla začínají stovkou, tak to jsou závodnice kategorie elitních žen, dále závodnice, které mají sedmičku, tak to jsou závodnice z kategorie juniorek, no a ty závodnice, které mají číslo 500 a něco, tak to jsou naše mladé karetky, které už tady za chvilku taky uvidíme. Je zajímavé, že některé juniorky už nám předjíždějí, některé elitní ženy. Jdeme, Báro, pojď. Máme 11 minut a 15 sekund od startu kategorie žen a já si myslím, že tak za 2 minutky už tady uvidíme první ženu a necháme se překvapit, kdo pak to bude. Já tamhle poprosím natratit dámu, která je v šedivém, jestli může ztratit pryč, tak přesně tak, tam bohužel nám stojíte v trati a nechceme, aby došlo k nějakému zranění. Pokud jsme nakoukli do průběžného hodnocení českého poháru, tak aktuálně vedoucí závodnice českého poháru je Jitka Jošák. Cena týká ze grejčku 23 a tam zatím průběžně je... Polská dnes bude patřit k velkým favoritkám, aktuálně tato polská závodnice na 7. příčce. No a my už tady máme i juniorky Magdalena Mišerová, stále za Adastra Cycling Team vede
tu kategorii juniorek s číslem 701, prostě Jiřka Jakubčí zatím náleží právoplatně, protože je stíhaná polskou závodnicí Matildou Čečínskou s číslem 702, ztráta 17 vteřin, takže Magdalena Mišová zatím jede na té první pozici osamoceně, třetí juniorka za Koprté je Přeštice Kateřina Vaverková. Ztráta 35 vteřin na Magdalenu Mišoňovou, tam je to přesně na půlku od Matildy Čečínské. Takže Matilda Čečínská 17 vteřin ztráta a zároveň Káťa ztrátou na Matildu taky 17 vteřin. No a koukám do technické zóny, co jsme možná nečekali. To by mohlo velmi zkomplikovat závod, ale možná některým závodnicím to bude hrát do karet. Dámy a pánové, Tereza Tvarušková aktuálně je na páté příčce průběžného hodnocení v polovině druhého okruhu. Tereza Tvarušková změnila stáje a nově ji budeme vídat ve žluto-černých barvách stáje Express CZ. Šampionky ještě přišlápla a jde si pro vítězství Aneta Rovota. Po 38 minutách a 26 vteřinách bere vítězství v dresu mistryně republiky v barvách stáje Adas Trans Cycling. Takže skvělá práce Anety Novotné, která získává své letošní druhé vítězství v českém poháru a vypadá to, že se ustálí ve vedení českého poháru. Je to tak, dámy a pánové, tady druhé místo mezi karetkami MS Bike Academy Racing a Simona Zběšná. Ztráta Simony Zběšné je 33,4 sekundy. No a budeme vyhlížet samozřejmě také třetí kadetku v pořadí. Dámy a pánové, my už ji tady vidíme s číslem 505. A třetí místo, bronzová příčka v kategorii kadetek, není to nikdo jiný až Karolína Bedrníková. Čas závodu 39 minut a 29 sekund. Takže pohoda, dámy a pánové, oranžový dres, přesně jak jsem říkal, číslo 701, které je náležitě prostě platné pro tuto dámu. A není to nikdo jiný než Magdalena Mišoňová. Velký potles, 1:09:02 a Majda je v tuto chvíli v cíli. Poprosíme, aby hlavně nám neodpadla někde do prostředka trati. Takže uvidíme, s jakým rozestupem nechala za sebou druhou závodnici kategorie juniorek. Jedničku už máme více žen. Tady máme další číslo 702, dámy a pánové. Pojďte velký potles pro další závodnici, a to závodnici na druhé stříbrné pozici. A není to nikdo jiný než polská reprezentantka Matilda Čečínská. Varšavský klub. Je také to bronzová pozice. A je to Adéla Holubová, takže velký potles Adélce Holubové, jiný než holandská závodnice, která od začátku až do konce vede tuto kategorii s číslem 125. N. Terpstra, velký potles pro výherkyni dnešního závodu a kategorie žen s časem 1:23:02. Ann Terpstra, Ghost Factory Racing je vítězkou elitního ženského závodu. Se 101, takže pojďte přivítejte stříbrnou medailistku dnešního závodu tady ve Zichově. A není to nikdo jiný než Jitka Čábelická. Jitka Čábelická, závodnice týmu Gap Systems Team, česká spovitelná specialist junior MTB, bronzové místo v elitě a vítězí v kategorii do 23 let, Tereza Sásková. Pojď.
Víme, že Aleš Kárnicl většinou takovou taktiku nasazuje, že úplně hnedka od začátku se nedrží popředí, ale začíná atakovat až někdy od poloviny závodu. Tady už můžeme vidět Jaroslava Kulavého. Jaroslav Kulavý je aktuálně na 18. příčce, ale... Zatím je nám to startovní pole, není vůbec roztrhaný, závodníci zatím jenom jeden za druhým. Jsou to chvíli čas od startu této kategorie 9 minut a 6 sekund a zároveň, zároveň 7 minut a v tu chvíli 30 sekund od průjezdu. Tady tím cílem vlastně podá jízdovým kolem do těch 9 plnohodnotných okruhů. Závodníci jenom 9 plnohodnotných okruhů, z toho jeden okruh 3 km 320 metrů. Takže kluci toho budou jinak určitě hodně po dokončení závodu. Myslím si, že tady v této kategorii budeme taky postupně po jednotlivých kolech závodníky stavovat, protože tady bude hodně uplatněno to pravidlo 80%. Zatím bez problémů vidím, že žádný závodník není odřený, nebo nemá žádné technické problémy. Tím, že tady závodníků muslo chce, tak je dobrý, že se jim od kola nepráší a zároveň i třeba to stoupání tady za komentářským stanem vedle VZPčkové nafukovací brány je trošku příjemnější, není to tam tak rozbavněný. Závodníci, který v tom zaváděcím kole se nedokázali dostat hodně dopředu, to teď budou mít hodně náročný, protože okruh tady, takže to je hodně úzký. Vidíte, že i tady na stadionu, nebo můžete se jednat závodníky hned na několika místech, v podstatě není opravdu kdy předjíždět a když před sebe chytnete o trošku pomalejšího závodníka, ale nemáte úplně takový ten tu forsáž, abyste ho na metru předjeli, tak prostě hledáte zvědá skvěrně. Těžký převod letí do kopce kolem bílé nafukovací brány pojišťovny VZP. To je tedy první a druhá pozice Ondra Cink a Bartolomej Babák a u Svianského výšlu. Dlouhý výšlap, ale Škárna vypadá docela oproti Honzovi Vaslovi v pohodě. Výraz v obličeji vypadá, že Honza Škárnice je trošku více odpočatý než Honza Vaslo, takže teďka Honza Reale zase snaží se Škárnu dotáhnout. Dámy a pánové, je tam souboj. No, takže vypadá to, že opravdu v závěru závodu se schyluje k velké bitvě. Hlavně o tu čtvrtou a pátou příčku na šestém místě. A pronásledovaný Bartolomej Vágen polským reprezentantem s číslem 2. V tuto chvíli právě teďka přijíždí a zvoní se mu do posledního kola. Jaroslav Kulavý právě teďka najíždí na třetí pozici. Se ztrátou jedné na začátku sezóny nastoupil pouze v pohodném závodě v hoře. Tam to úplně nevyšlo, dámy a pánové, teďka Honza Škárnicl na čtvrté pozici, takže Škárna, pojď, jestli chceš mít nějakou medaili, tak musíš šanci. Zatím mužeská pohoda na Specialized Junior MGB jede v čele, to je taky zadák, Matý Frůnek pro DAP System Captain, těsně za ním ho vidět. Máme ve finálovém kole 10 závodníků z kategorie Elina. Takže pojďte, velký potlesk pro tohle borce, který vedl celý závod od začátku až do konce. Ondra Cink, který vytrhl za příště Volkswagen samochody užitkové, Bartolomej Babák. Teďka bez problémů přeskákal plánovou pasáž. Třetí pozice patří Jaroslavu Kulavému. No a Jarda Kulavý dnes opravdu závodil na každém metru trati. Jan Škárnicl! Je to samozřejmě také pódiové umístění na tom rozšířeném pódiu a dnes takový černý kůň je zvětšinu. A sedmé místo Tomáš Paprska. Zdraví diváky a děkuji za skvělé odbudování. Na pěti let se stává Matěj Průnek. Druhé místo všem atlítkám po velké bitvě, obrovský respekt, David Zadák! Dámy a pánové, kategorie karetek, první kategorie vylašovaná dnešního dne a na třetím místě
se umístila dáma v dresu Express CZ Tuchový Kolín, Karolina Bedeníková. Takže Karolina Bedeníková třetí pozice. Dále druhou pozici obsadila dáma z MSB Academy Racing týmu Simona Spěšná. No a jedničku nám obsadil tým Adastra Cycling, a to Aneta Novotná. Takže velký potlesk pro tyto dámy v kategorii karetek, které se umístily na těch stupních vítězů. Aneta Novotná jakožto vítězka dnešního závodu se umístí i do stojanu své kolo. Propagace svým partnerům, dámy se ještě obejmou za to, že to ve zdraví přežili. A na městě kurátora Vlcaní jsou Štěpán Matek nám předá ceny. Dále Standa Řezáč, několikanásobný vítěz jizerské padesátky, borec běžecké měžování, několikanásobný účastník Vasova běhu. Taky pokratuje naši věrní, ještě jednou věnovitě, od třetího místa Karolina Bedeníková, Simona Spěšná a Aneta Novotná. Takže pánové, by měli určitě taky se zámovem fotit, takže na jedné straně, nebo jestli jste si to rozdělili. A my přejdeme k další kategorii, musíme ještě udělat samozřejmě fotografie, máme splněno a jedeme dál. Takže která bude další kategorie, která bude vyhlašovaná? Karetka, přicházejí na zemi samozřejmě kadeti, opět na kategorii věku 15-16 let. A mezi kadety na třetím místě závodní týmu, to je Stadion Louny, Pavel Jindři. Místo druhé putuje do stáje Adastra Cycling Team, a druhé místo Filip Jech. Dámy a pánové, nejrychlejší kadet dnešního dne je ze stáje Čes cyklotým Tábor a je to Matyáš Pěla. Kadeti byli borci, kteří nám dneska celý program už 9 hodin a 30 minut ráno zahájili v tom závěrečném okruhu. Je trošku skropil jizerský déšť. Gratulace od pana místostarosty a od Standy Řezáče. A zasloužený aplaus, Pavel Jindřich třetí, Filip Jech druhý a vítězný kadet Matyáš Pěla. Takže přesuneme k další kategorii, opět ta nejtěžší část, a bude to kategorie juniorek. Zase opět od třetího místa, takže kategorie juniorek se na třetí pozici umístila Adéla Holubová za tým kola BBM.cz. Na místě druhém polská závodnice Matilda Čičinská. Polská reprezentantka, skočí na stupně vítězů číslo 2. No a první místo patří oranžovému dresu Adastra Cycling Team Magdalena Mišeňová. Takže to máme první, takže máme obsaženě pouze první a třetí místo Magdalena Mišeňová a Adela Hrubová. Musíme ještě udělat finální foto a přejdeme dál. Matilda! Matilda! Na druhé pozici a vítězka Magdalena Mišuňová, ještě jedna pás pro tři nejbližší věrky dnešního dne. Tak doufám, že teď už ty stupně vítězů budeme mít kompletní. Jsou kompletně zahraniční, dámy a pánové, mezi juniory na třetím místě s týmu JVG 2 Cryospace Polska Lukas Helizan. Na druhém místě mezi juniory je slovenský reprezentant ze slovenského reprezentačného týmu Jakub Jančuš. A
a dnešní juniorský vítěz s tým Air Pro Cycling Team Gutierrez Prieto Mexico! Takže junioři dneska bohužel bez české účasti na těch třech nejvyšších stupících. Třetí místo pro polského závodníka, druhé místo putuje na Slovensko a to první místo putuje do Mexika, i když tak trošku do Čech, protože Gutierrez sídlí v Karlových Varech. Dámy a pánové, tři nejrychlejší junioři Lukas Rytan a Gutierrez Gutierrez Prieto. Ale ženy do 23 let a dámy a pánové, zde dalšíme opět tři finalistky. Bronzová příčka patří Tereze Neumannové, česká spořitelná a Collect Team. Tady to je trojička Terez, protože na druhé příčce za Express CZ Tufotým Kolín se umístila Tereza Tvarušková. Já jsem říkal, že to bude taková trojička Terezek, protože na prvním místě Čes Specialist Union MTB Team, dámy a pánové, Tereza Sásková. Takže třikrát Tereza na stupních vítězů, to se jim tak, dámy a pánové, nevidím. Malinko ještě dozadu to kolo, pak tam možná bude držet líp. Ne, držím. Doufám, že nezahouká vítr, takže Tereza skončí z nahoru na tu jedničku, která ti právoplatně patří. Přijmete gratulace našich gratulantů. Takže to jsou ženy, kategorie žen do 23 let, ještě jednou jmenujte. Třetí bronzová příčka Tereza Neumannová, stříbrná příčka Tereza Tvarušková a první příčka zlatá Tereza Sásková. Pak to někdo řekl. Jo, to je a eš, no. A ještě mě nám nezapomeňte. Tak běžte hodně k sobě, my teď uděláme oficiální fotografii. Vy pojďte, dámy a pánové, všichni zatleskejte. Tereza Neumannová, Tereza Tvarušková, Tereza Sásková, trojička Tereze, který obsadili pódium v kategorii ženy do 23 let. No a teď kategorie, která dojela do cíle před malou chvilkou, byl to velmi prestižní souboj. To byl souboj kategorie muži do 23 let, nakonec na třetím místě. Je ze týmu Vita z Mercedes-Benz Praha Trek Josef Jeline. Místo druhé, česká spořitelná Specialized Junior MTB Team a David Zada. Dnešní vítěz kategorie do 23 let s týmu Gap System Captech MTB Racing Matěj Prude. A jeho vítězný Kamil. Vždy pouze vítěz má právo přivést si svůj vítězný stroj ke stupňu vítězů. Vidíte, kluci si tu chvilku slávy na stupních vítězů teď opravdu užívají. Protože ta bitva dnes byla neskutečná. Opravdu velký respekt jak Pepovi, Davidovi, tak Matesovi. Proužili tam spolu prakticky celý závod a v každém okruhu se nám pořadí měnilo. Nakonec nejšťastnější Matěj Prudek. Dámy a pánové, ještě jeden velký aplaus pro tři nejdnešní třeba cíkáře. Poslední kategorii, zde bude rozšířené pódium, to znamená budeme vyhlašovat pět závodnic a z toho i ta jedna závodnici odnese dres, devil dres pro prvotní jeskyni českého poháru a my zase od pátého místa, česká spořitelná Ecolate, dáma, kterou jsme tady už jednou viděli, a to Tereza Neumannová.
Dále na pozicích rozšířeného pódia Express.cz tu Vodím Kolín, Tereza Tvarušková. Dámy a pánové, já vás nesklamu, protože tři Terezky tady opět budou, a to v dresu ČS Specialist Junior NTV týmu, Tereza Sásková. Třetí pozice, třetí bronzová pozice i v elitní kategorii žen. Přejdeme k druhému místu, GAP System, Cabletech NTV Racing Team, Jitka Čábelická. No a první v této kategorii za Go Spectory Racing Team si odnese nikde jiný než holandská reprezentantka Anne Terpstra. Takže to jsou naše závodnice v kategorii elita ženy a zároveň i teďka předáme dres vedoucí jeskyni českého poháru, dres Develop, bude předáván s rukou Standy Řezáče a dostane ho Jitka Čábelická. Takže Jitka Čábelická dostane zároveň i dres vedoucí českého poháru. Takže Jitka Čábelická na stupních číslo 2. Oblíkne ten krásně svítivě červený dres Develop pro vedoucí jeskyni českého poháru. Tak a ještě přijměte gratulace i od náměstka primátora. Všech pět závodnic, trojice Terezek, Tereza Neumannová, Tereza Tvarušková, Tereza Sásková, druhá pozice Jitka Čábelická a Anne Terpstra, vítězka kategorie elitních žen. To všechno jsou dámy, které vidíte přímo teďka před sebou, předposlední kategorie dnešního dne. Vidíte, že tyto dámy už obdrží velice tučné prize money. Ceny opravdu hodně, nesmíme na nikoho zapomenout, vždy ta elita, jak ženy, tak muži, jsou rozšířeny o ty dvě umístění. Zavěšujeme pět pozic v kategorii elitních žen. Takže velká gratulace ještě našim závodnicím. Každá musí dostat pivko, aby zaslouženě mohla slavit Sviany Beer. Máme tady Sviany Bridge, takhle jste Sviany Beer. A dámy a pánové, pojďte velký potles ještě jednou. Tereza Neumannová, pátá pozice, šestá pozice Tereza Tvarušková, třetí pozice Tereza Sásková, druhá Jitka Čábelická a první Anne Terpstra. A před malou chvílí nám vlel do cíle ten elitní mužský závod, poslední závod dnešního dne a dá se říct rozhodně ten nejrychlejší. V tuto chvíli tady pětka nejrychlejších mužů dnešního dne. Terpstra si odnese tuhle tučnou porci cen. Odchází z pódia, my jsme samozřejmě rádi za to, že tato skvělá holandská šampionka pravidelně jezdí na závody českého poháru. V tuto chvíli už se ale podíváme na tu top pětku nejrychlejších mužů elite dnešního dne. Na pátém místě z týmu Superior HC Jan Bastl. Místo čtvrté stáje Věta Mercedes-Benz Praha Trek a Jan Škarnico. Třetí místo Jaroslav Kulhavý, Cycling Team a Jaroslav Kulhavý. Místo druhé Volkswagen Samochody užitkové TV Team Bartolomy Babák Polska. A nejrychlejší muž dnešního dne z týmu Cross Racing Andrej Cyr. Vy se svým vítězným strojem i žákovské kategorie včera měli dovednostní soutěže, tak pro Ondru teď taky taková technická disciplína zvládl
zakotvit svůj erf do té pozice nejrychlejšího stroje dnešního dne. No a dres Štrabak pro vedoucího závodníka českého poháru uhájil Jan Štarnico. Takže stejně tak jako na Zadově, tak i dnes sourozenecké duo v roli lídrů českého poháru Jitka Čábrická a Jan Štarnico. Ke Standovi Řezáčovi se v roli gratulanta nyní přidává také pan náměstek primátora, který přichází s tou tučnou porcí prize money. Připomenu, že celková dotace na odměnách v rámci českého poháru v celé sezóně je přes 500 000 korun. Cenu pro ty nejrychlejší muže dnešního dne opět nesmí chybět také svijanské pivečko, klasíčák v tomto případě. A gratulace i od ředitele závodu. Tak, pivo rozdáno, gratulace také a pojďme si ještě jednou zrekapitulovat tu top 5. Pátý a nastol, čtvrtý a Štarnico, třetí a Zlatulavý, druhý a Antony a vítězný Ondracin. To byla ta nejlepší pětka dnešního dne. Kluci se v tuto chvíli už odchází napasovat prize money.